Ahoj děti, stranu 42 nadepsanou D5 zakončíme čtvrtým cvičením, což je slovní úloha, těch jsme dělali také dost, tak já si myslím, že si ji uděláte samostatně. Prosím, přerušte video, vyřešte celou slovní úlohu samostatně, no a potom si porovnáme řešení. Dejte se do práce. Fajn, jdeme na to ještě společně. První, co jste udělali, přečetli jste zadání. Přečti, graficky znázorní a úlohu vyřeš. Přečetli jste slovní úlohu. Tereska má v akváriu sedm červených rybiček a třináct černých rybiček okolik více černých než červených rybiček je v akváriu. Co jste udělali hned teď? Vzali jste si pravítko a nějakou barvičkou, já to dělám vždycky červeně, jste si potrhli otázku, která je takhle přes dva řádky. Takže to je to čtení. A teďka grafické znázornění, to znamená i doplnění tady zápisu. Červené, asi ty rybičky, kde pak o nich něco máme. Tady sedm, tak a já to zrovna znázorním, si mu barvu, hele, jsou červené, tak já zůstanu u červených, červená. Jo, sedm, červené, jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, 7, jo, je to tady dobře? Tak tady napíšu 7, ještě pom pomocí pravítka obtáhnu, výborně. No a ty druhé jsou černé, a informace je tady, takže jich 13. Je tady je 10, 11, 12, 13, takhle. Takže zase. Přetáhneme tak. A ještě jednou otázka. Okolik více černých než červených rybiček je v akváriu. To znamená, kdyby jich bylo stejně, tak jich je takhle sedm, ale nám jde tady o tu část, vlastně o ten rozdíl. No, ten nevíme, kolik to je. Tak a já jsem říkal. Že to musíme, neříkal vlastně odečíst, že jo? Takže 13, a když od toho uberu těch 7, takhle tohle to odřízneme, tak nám vlastně tohle zůstane. Minus 7 rovná se 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takhle jste to nedělali, vy to umíte vypočítat, rovná se 6. Tak, a teďka znovu k otázce, o kolik více černých než červených rybiček je v akváriu. Tak, kdybych to měl odpovědět úplně, v akváriu je o šest více černých než červených rybiček. Tak, a tohle se mi sem nemůže vejít tady ten řádek je sice dlouhý, ale ne tolik. No, tak jak udělám co nejkratší odpověď, která dává smysl? Hele, černých rybiček je o šest více. To mi připadá, že by se mě se mohlo vejít. Takže začneme. Černých. Na začátku odpovědi velké písmeno. Čer, jejda, tam je tvrdý i, že jo, čer, nich, tak, háček, černých, rybiček, tvrdý měkký, ry, by, ček, a teďka ještě. Tečka, háček rybiček, jak jsem to říkal je. O šest více je o šest více s měkkým i více, více a konec světy tečka no ještě by se tam něco vešlo, ale už toho moc není. Tohle mě úplně stačí a teď jsem zvědavý, co nám doporučují tady. Tak, 7.13 příklad, dobře. Jo, v akváriu je o 6 více černých rybiček. No, tak jestli se vám tohle tam vešlo, tak jste dobrý. To teda píšete hodně úsporně. Já jsem to napsal takhle a měl jsem co dělat. Znázornění tak to máme podobně. Dobrý, jak se vám to povedlo? Hmm? u té odpovědi asi byl kámen úrazu, ale vy jste to určitě zvládli. No ale jestli, jestli ne, tak to napište ještě jednou někde do sešitu, tu větu, aby byla trošku hezčí.